Ahoj, čekáš dlouho? Ani ne, ale strašně se těším, až uvidím tu tvoji školu. Tak pojď. Naše škola nese jméno tohle úžasného spisovatele Karla Čapka. Loni v lednu nás dokonce navštívil i se svou manželkou Olgou a pejskem Dášeňkou. Podívej. Oslavil s námi své 130. narozeniny a ve svých kapsách nám přinesl i literární úkoly. Teď tě vezmu na prohlídku. Začneme od přízemí. Takže od základů? Od základů říkáš? Tak to musíme začít u paní ředitelky. Bez dobrých základů nikdy nic pořádného nevybuduješ. Vidíš? Naše paní ředitelka s paní zástupkyní právě pracují. To asi budují ty pevné základy. Ale ty Brepto, ty už dávno vybudovali. Teď spíš plánují, co nového vylepšit. Však pojď, všechno ti ukážu. Tak, tady máme malou tělocvičnu. Fíha. No počkej, neblbni. Nejdřív by sis pod sebe musel dát tamhle ty žíněnky, aby sis neublížil, kdyby spadal. Pojď, ještě máme velkou tělocvičnu. Ach jo, ale vrátíme se sem, chci si to ještě vyzkoušet. Vyřádil ses? Tak jdem. Pojď, nezdržuj se. Pojď. Počkej, to je zajímavé, tady píšou, že... To jsou výstupy z projektu. Děti se učili používat metodu orální historie a zpovídali pamětníky. Dokonce i vydali knihy a pokřtili je. Chceš? Můžeš si je nechat. Tak dík, to si rád přečtu. Je, tady to vypadá jak v muzeu. No, pan učitel tady učí češtinu a dějepis. Je, to je Venuše, tu jsem viděl v muzeu v Římě. Hlavně dávej pozor, ať ji nerozbiješ. Tady máme hudebnu. Jsou naše nové učebny.
Co je tamhle to? Na to hlavně dávej pozor. To je naše 3D tiskárna. Hustý. A tohle? Představ si, že tohle je naše druhá 3D tiskárna. Tohle je školní knihovna. Sem si chodí děti číst nebo si dělat úkoly. Pořádáme tu čtenářské dílny, ranní čtecí chvilky, výstavy, besedy a i se tu zkouší školní divadlo. Podívej. U ranního čtení můžou děti popíjet teplý čaj. Divadelní spolek nacvičil divadelní hru Romeo a Julie a děti zde předvádí své třídní projekty. Děti si zde můžou půjčit i knížky na domu. Můžu si někde odskočit? Jasně, tady. Hop. Tady trávíme přestávky. Jenom přestávky? Dobrý den. Dobrý den. Čauky lidi. Tohle je paní učitelka, která se stará o nadané děti. Já jsem nadaný v matematice. Tak to je úplně skvělé. Takové děti my máme rádi a hledáme je. Začínáme už v první třídě, kdy vybíráme mezi dětmi, kdo je šikovnej, komu už jde lépe ta matematika, ale zrovna tak to děláme i v češtině. Takové děti mají jednou týdně hodinu matematiky a hodinu češtiny zvlášť mimo svoji třídu a chodíme s nimi do studovny, do počítačové učebny, učíme hrát deskové hry. Asi nejvíce se věnujeme hře Abaku a podařilo se nám už za těch pár let vychovat i několik mistrů České republiky. A zdaleka to není jediný úspěch, přivezli jsme několikrát i titul mistrů Evropy v deskových hrách. Tak se mějte. Dobrý den. Dobrý den. Tohle jsou paní učitelky, které připravují spoustu akcí pro děti. Přesně tak, my se snažíme dělat nějakou akci každý měsíc. Naše škola není jen o učení a mělo by se pořád něco dít. To je pravda, hned v září začínáme muzicírováním, kdy všichni naši hudebníci od 1. do 9. třídy vystupují v divadle Mana na velkolepém vystoupení. Na říjen se vždy moc těšíme, protože v minulých letech jsme začali velmi milou tradici, kterou je charitativní výstava dýní. Celé to měla být vlastně jen obyčejná soutěž vyřezaných dýní. Potom jsme si ale řekli, že by bylo fajn dát tomu hlubší význam. Chtěli jsme někomu pomoci, a to konkrétně opuštěným pejskům z organizace Dočasky Dede. A někde v této fázi jsme si uvědomili, že by bylo fajn udělat celou akci Dog Friendly. Šli jsme za naší paní ředitelkou a ta naštěstí souhlasila. A nebylo to jenom odlabání a vystavování dýní, ale zapojit se mohli i ti, kteří tvoří jedlé umění s halloweenskou tématikou. A právě na téma Halloween navazuje již tradiční nocování, na které se vždy všichni těší. Ano, nocovali jsme již ve stylu Harryho Pottera, nebo třeba tajemného Halloweenu, příště nás čeká mexický svátek Día de los Muertos. V prosinci se pomaličku přesouváme už do adventních akcí. Jako první náš advent otvírá Krampuslauf Vršovicemi. Jedná se o průvod strašidelných čertů, teď už jsou tyto průvody běžné i v Praze, ale první pražský průvod byl ten náš. Ale nebojte se, hned druhý den k nám do školy přichází i tradiční Mikuláš, čerty a anděli a obdarovávají naše žáky. Poslední školní akcí kalendářního roku je vánoční koncert při svíčkách, a to v kostele svatého Václava v Praze na náměstí svatopluka Čecha, který je přístupný široké veřejnosti. A s novým rokem se celá škola těší na zimní ples, který pořádáme ve spolupráci se školou pro sluchově postižené na Praze 5. Ples má vždy krásný a bohatý program a ještě bohatší tombolu, na té si totiž dáváme opravdu záležet, aby potěšila široké spektrum všech návštěvníků. No a po celý večer hraje také živá kapela. Na únor nám připadají stále populárnější únikové hry. Ale s novým rokem přicházejí také nové výzvy a proto jsme se letos rozhodli udělat únikové hry online. No a na 28. března připadá Den učitelů, který se slaví i u nás ve škole. Žáci si vymění role s učiteli a vyzkouší si odučit svou hodinu. Maty, už jsi si zkusila učitelskou profesi? Zkusila. A jaké to bylo? Moc mě to bavilo. Měla jsem prvňáčky a učila jsem je hudebku. Tak to rádi slyšíme.
V dubnu klasicky pálíme čarodějnice, pečeme bušty, vybíráme tu nejpovedenější čarodějnici a tak. A v květnu spolupracujeme s oblíbeným panem učitelem Trámičkem a pořádáme vědomostní kvízy pro první a druhý stupeň. Poslední velkou akcí, na kterou jsme pyšné, je soutěž Tvůj hlas má známou tvář. Do konkurzu se můžou hlásit žáci od 1. po 9. třídu, ceny jsou více než lákavé a každý účastník si tedy nějakou jistě odnese. No a k tomu všemu se ještě všichni skvěle pobavíme. Kromě akcí jsme před 2 lety založili i školní časopis Věc Makropulos, který získal 1. místo v novinářské soutěži za nejlepší obsah. Všechny informace, fotky a videa nejen z našich akcí jsou k vidění na našich sociálních sítích. Škola má svůj Facebook i Instagram. Tady to je jak v pokojíčku. A mají tu i koberec. V kroužku si děti povídají s paní učitelkou o prožité víkendu, hodnotí společně své práce, učí se diskutovat a naslouchat si. Dobrý den, řeknete nám, jak se děti v 1. třídě učí číst? Ahoj Matildo, ahoj Jáchyme, ráda vás vidím. To víte, že vám řeknu, jak se u nás učí číst. Vždycky to záleží na paní učitelce, jakou metodu si zvolí podle svých zkušeností, podle toho, co jí vyhovuje a co se jí osvědčilo. Takové 2 základní metody výuky čtení jsou analyticko-syntetická a genetická metoda. Jaký je v tom rozdíl? Víte to? Při analyticko-syntetické metodě se děti učí číst slabikováním. Tak se učili číst hlavně lidé v mém věku. Děti nejdřív skládají z písmen slabiku a ze slabik přečtou slovo. Například teta a strýc mají dům. Pomáháme si prstem dělat obloučky a postupně slabikujeme. U genetické metody hláskujeme, neslabikujeme, čteme celé slovo po hláskách. Hrajeme si vlastně na takové roboty. S, L, O, N, slon. Nejdříve se tedy děti učí číst velká tiskací písmenka. Jsou pro ně jednoduchá, přirozená, takže hned od září čtou rovnou celá slova po písmenkách. Dává jim to smysl a rozumí hned, co čtou. A maminky jim mohou psát vzkazy do svačin, které si děti dokáží hned přečíst. Až ve 2. pololetí přidáváme ta malá tiskací, která už nám naskočí velmi rychle a snadno. Stačí vám to takhle? Ano, děkujeme. A co psaní? Psaní? Na to se zeptáme někde jinde. Písmo Comenia Script je lehčí forma psacího písma. Na naší škole se používá už od roku 2010. Rodiče si v zápise v dotazníku zvolí, který typ písma pro své dítě chtějí. Každý rok se otevírá vždy 1 třída s výukou písma Comenia Script. Tvary písmen jsou hodně podobné písmu tištěnému, aby se dětem při čtení nepletly. Děti tak rozlišují pouze 2 tvary písmen, kdežto u písma klasického vázaného jsou to 4 tvary. V 1. třídě se děti učí psát jednotlivá písmenka, slova a věty. Ve 2. a 3. ročníku procvičují tvary písmen a výuka je propojena různými tématy. Ve 2. třídě žáci mohou cestovat po světě a ve 3. se seznamují s vývojem písma a jak se píše v různých zemích. A co je tohle? Těmto deskám říkáme portfolia. Děti si je zakládají v 1. třídě a rostou s nimi až do 5. ročníku. Zakládají si do nich různé pracovní listy, sebehodnotící archy, výstupy z různých projektů a práce, ve kterých mohou vidět svůj pokrok. Portfolio se ukazuje na tripartitních schůzkách. Sejde se žák, paní učitelka a rodič, a děti prezentují svoji práci, úspěchy, zamyslí se nad tím, kde zabrat a naplánují spolu, co dál. A podíváme se i na matematiku. V naší škole učíme matematiku různými metodami. Jednou z nich je učení podle pana profesora Hejného. To je vlastně takové objevování matematiky v různých známých prostředích.
Je v tom hodně logiky, přemýšlení a tvořivosti. Při krokování využíváme rytmus. Učíme se sčítat, odčítat a také se seznamujeme se zápornými čísly. Jáchyme, udělej 2 kroky vpřed. Udělej 3 kroky vpřed. Kolik kroků si udělá celkem? 5. Výborně. Můžeme to ještě zkontrolovat. U krychlových staveb vlastně navazujeme na zkušenost dětí z domova, protože kostky to je taková základní výbava dětského pokoje. Děti zde rozvíjí svoji prostorovou představivost a postupně se seznamují s pojmy, jako je stěna, hrana, vrchol, a zakreslují plánky staveb. Jáchyme, teď se podívej na stavbu a zapiš, kolik krychlí je pod sebou. Podívej se z vrchu. Tak, výborně. V prostředí autobus sledujeme počet cestujících, kteří nastupují a vystupují, a také kolik se jich právě veze. Je to docela dobrý trénink paměti. Míříme do stanoviště B a zde vystoupí jeden člověk, nastoupí 2 lidé. Děti si zapisují do tabulek všechny údaje, v hlavě sčítají a odčítají a na konečné si ověříme, zda počítali správně. Vystupují 3 lidé. Místo sloupečků příkladů doplňujeme součtové trojúhelníky. Někdy nám neposedná čísla utečou a my je pak musíme vracet zpátky. Děti pak používají různé početní operace, aby se dostali ke správnému výsledku. A učí se tady nějaké jazyky? Na to se půjdem zeptat paní zástupkyně. U nás ve škole učíme 2 cizí jazyky. Anglický jazyk a německý jazyk. Anglický jazyk se učí od 3. třídy povinně až do 9. třídy a učí se 3 hodiny v týdnu. A potom v 7. třídě přibírají děti ještě německý jazyk a ten mají 2 hodiny v týdnu až do 9. třídy. V 1. a 2. třídě potom nabízíme angličtinu jako kroužek. A potom je tady ještě jedna služba, to je služba ale placená, kde sem chodí externí lektoři a ti vyučují cambridgeskou angličtinu, což jsou přípravné kurzy na dětské cambridgeské certifikáty. A kdybych byl prvňáček, dostal bych se sem? Kdybys byl prvňáček, tak by si v prvé řadě musel bydlet v našem spádovém obvodu. Ale i to není úplná záruka, že by si se k nám dostal. Protože když je těch dětí víc, než můžeme přijmout, tak potom se musí losovat. A tady máme jídelnu. Mám hlad jako vlk. No aby ne, víš, kolik jsme toho dneska nachodili? Dobrou chuť!